zprvu dostával půlhodinový ice time, postupně však klesal k podprůměrným hodnotám. Martina Růžička se potichu vytratil ze čtvrtfinálových bojů, jednak vinou na bobtnávání zdravotních neduhů, dalším důvodem pak byl fakt, že s větší porcí času pro ostatní hráče sestřince vyklubal nebezpečnější protivník. Kompaktnější, sebevědomější, pospolitější, už se nespoléhá na Růžičkovou magii, na to, že Golda i z kufru svého auta může totiž přijít z kterékoliv hole, což je pro kabinu zásadní sdělení. Nesmírně povzbudivé. Je to vidět na první dobrou. Množství skrývané energie vytrysklo v sedmém duelu čtvrtfinále, kde o sobě dal vědět doslova celému světu David Cienciala, borec, jenž pronikl i na slovutné zámořské weby. A vzedmutá třinecká tsunami rozsévá zkázu dál, Baraďovi hoši absorbovanou euforii z postupu přelilili i do následující sady s Hradcem Králové. Zatímco rozpumpovaní oceláři plynule navazují na vybílení hokeje na východě Čech, hráči Mountfieldu přišli v pátek na stadion jako na čaj opáté. Veškerá zarputilost z úctyhodného obratu proti Liberci byla ta tam, Sýkorova kumpanie působila až nemístně ospejl, nevěrohodně v nejdůležitější zápasové otázce, zda chce vůbec vyhrát, nástup do šichty od 41. minuty nemohl stačit. Kdo z pozorovatelů hradeckého počínání v play-off očekával, že výkonové propady z předchozí série už nebudou k vidění, dostal pecku do nosu, je to tu zase. Jak to, pochopitelně, že dost z toho má na svědomí v tyto dny náramně vyladěný Třinec. Sám jsem před semifinále tipoval hradecký postup, počítaje s tím, že nakonec překonané liberecké facky zařídili úplně jiné nastavení mysli postupujících, realita taková není. Hradec musí zas a znovu nastartovat motory, jít do tvrdé lopoty, jinak není šance. Potíž je v tom, že takové nahrávky na smeč, jaké Hradci minule servírovali bílí tygři, od Varaďovi zaťaté párty nepřijdou, Mountfield si musí pomoci sám. Najít třeba ve svém nitru někoho, kdo vystřelí z podlahy až do kosmu jako David Cienciala, nejsilnější příběh dosavadních bitev o titul. Po nedělních sedmi rekordních asistencích, kterými poslal na dovolenou Dynamo, načal dalšího soka dvěma góly, doufám, že stejně tak zajel do úvah kouče Josefa Jandače. Ten zatím sbírá víc omluvenek, než příchozích na sraz před MS. Inzeráty, jaké se nyní na ledě podává 22-letý třinecký fantom, jsou psány tučným písmem, snad je klíčoví lidé nepřehlednou, sestřih Mountfield HK Třinec 1-4. První výhru ocelářů řídil Cienciala Mountfield HK Třinec. Cienciala dorazil puk po přečíslení a zvýšil vedení ocelářů 0-3 Mountfield HK Třinec. Cienciala tečoval střelu krajíčka a poslal hosty do rychlého vedení 0-1 hosté 1-58. Cienciala 33-08, Polanský 37-34, Cienciala 59-36. Mdoudra domácí, Rybár 41. J. Pavelka, Zámorský, Gregorc F. Pavlík, Graňák, Pláněk, Vydarený, Smoleňák, Koukal a Červený, Jaroslav Bednář C. Děrinč, Cingl, Keller a Dragoun, Berger, Opelka, Kukumberg, Zigo R. Pavlík, Hosté, Hrubec, Hamerlík, Krajíček C. Mdoudra, D. Musil, Rot, Linhardt a Matyáš Rákos, Marcinko, Petružálek, Dravecký R. Blach, Hrňa, Edemský a Polanský, Svačina, Cienciala, M. Kovařčík, O. Kovařčík, Kofroň, Rozhodčí Hrybik, Lacina, Brejcha, Zika Stadion, ČPP Arena, návštěva 6308 diváků.